Dokončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Do Československa počátkem 60. let a už tady zůstal, i když 60. leta byla všeobecně zlatým obdobím rock and rollu u nás. V 70. letech nastaly četné politické změny a důsledkem toho byly různé zákazy, omezování. Takže rockoví hudebníci a jejich publikum museli v podstatě přežít v undergroundu až do poloviny 80. let, kdy se oficiální postoj k rockové hudbě změnil. Od té doby především Socialistický svaz mládeže organizuje rockové festivaly a další rockové akce, i když neoficiální centra rockového hnutí, jako je Rockový klub na Chmelnici a Rocková Vysočina, nezávislý festival v Havlíčkově Brodě, dál zůstávají velice důležitými opěrnými body celého rockového hnutí. Co se týče rocku v médiích, tak video a televize se v podstatě nedají uvažovat. Rozhlas má jeden pořad 90 týdně, je to pořad starého střihu. Takže nejpříznivější asi situace ve vydávání desek. Přesto mnohé skupiny zůstávají věrné rockové filozofii, odmítají nabídky televize, vlastně i rozhlasu, i gramofonových firm, protože rocková filozofie je mnohem bližší než nějaká neuvážená a unáhlená prezentace v médiích. No a mezi takové skupiny patří také Garáž. We'll be right back.
stáhnu se rázem dál. S tebou už mi hlava nepadá a dostaví se dobrá nálada. S tebou padám hlavou dolů a kloužu po svým nose, kterým obsiju tvou nohu, když mě mladíš pase. Ty jsi fakt tak skvělá, když tě vidím se zdola. Ty jsi vážně krásná žena, to si říkám zas a znova. S tebou vidím, co mě zajímá, už nemusím chodit do kina. S tebou vidím, co mě zajímá, už nemusím chodit do kina. Většinou jako, hráli jsme spolu někdy už od roku asi 80 v různých skupinách, ale jak takhle čtyři jsme se sešli v oceánu poprvé. Samozřejmě mnoho našich souborů je vybaveno velmi dobrou technikou. Jediný problém pro hudebník je, jakým způsobem tuto techniku získat, v podstatě jak ji zaplatit a jak ji legálně dostat přes hranice. Co se týče oceánu, tak ten je vybaven velmi dobrou špičkovou technikou, ale určitý rozdíl mezi zvukem britských kapel a zvukem oceánu vidím v tom, že oceán píše nejdřív texty a velice podstatným prvkem celého projevu a působení na posluchače je zpěv Petra Muka. Takže bych řekl, že vlastně ta melodická linka zpěv a text vytvářejí doslova píseň. No ne, ty texty jako jsou vlastně dělané hodně takový náladový, pocitově a jako barevně, jo. A třeba ta elektronická muzika vlastně na tom hlavně staví, jo, že to je jako barevně, ty spíš jako melodicky, barevně, plochově udělaný, takže ty texty vlastně hodně se třeba i působí na tu muziku a zpětně se ten kamarád, že to píše, takže... Thank you.
číhnuju zahlušen. Raní záblesk světla opožděn. Trin o'n i'n ysgol dy gili, fi Emyr a Chris. Oedd Emyr y fi'n enwedig, yn siarad lot o beti ddechrau band, pan o'n i'n 20, 40. Wel, gethon ni'r cyfle wedi beti 2 mlynedd nôl i ddechrau pethau off, a nath Owen ymuno dyn ni, pan o'n i'n recordo'r demo gynta. Wnaethon ni wario yn fyw wedyn, o'n i'n byd. A cyn y haf, mis mwy blwyddyn diwetha, gethon ni gyfle recordo'r tap. A wnaethon ni recordo hwnna'n shed yn Crymich. A pan wnaethon ni i'r Steddfod wedyn, achos pan wnaethon ni ar y werthu, dechrau werthu'r cyset, o'n i'n wario beth i fod bob dydd wedi dechrau pan wnaethon ni'n cyset, a drw hwnnw wrth wneud hynny, wnaeth pob ffer ni wario beth i ni. Diolch byth, a rwy'n credu mai trwy wneud hynny, gethon ni'r cyfle wala, i fynd i Czechoslovakia. V roce 88 hráli z britských skupin v Praze jednou Depeche Mode, jednou Duran Duran, Furniture, měli jeden dvojitý koncert, takže jazz byli jediná britská skupina, která měla opravdu turné v Československu. Co se týče jazz, tak podle mého soudu měli veliký úspěch, my jsme se trošku obávali hraní, přesto výsledek byl nečekaný, a to jednak proto, že mají vynikající rytmickou sekci, krásný kytarový zvuk a především velký úspěch byl způsoben osobností Brychna na pódiu, to je charismatická osobnost. Rai pobol wedi gweithio ni cyn bod ni'n mynd am pido pidwch y disgwyl gormod boes wrth y gynnu lleidfa, achos swn ni'n glapo gormod a swn ni'n mynd i neud lot fawr o sŵn. Ond wedi gweud hynny, fe ni'n trial cadw meddwl yn weddol agored. Ond y ffachwyll, fy'n greiddo ni'n Prag ar y dornod nawr, y tro gyntaf i Chris o fi, hedfan fyd, so oedd yna wedi fod yn beth eitha mawr, a wedi'n cyrraedd yn Prag, a dod ar y llwyfan yma, oedd 2,000 o bobl Czech o flan chi, a o'n nhw'n dawel. A oedd yn lan i'r mic a gweud, ahoi, beth, mae'r siwmai yn y fe. A oedd pob un o'n nhw, ahoi, nôl, a oedd yn iawn, o'r gynnu lleidfan, gorau ni wedi wario eriod. Yn gret. I'm here to wed thee, oh.